Takže zdar lidi, vítám vás tady u dalšího videa, dalšího komentovaného replaye. Bude to tentokrát s Leopardem, no a jak už vidíte sami po obou stranách obrazovky, tak se vám snažím taky vidět trošku vstříc, protože minulé u minulého replaye s STBčkem byla výtka, že pořád dávám jenom replaye, kde to je s desítkou v osmičkách, že tam farmím ty chudáky, který nemůžou nic dělat, protože mají o dva týdny nižší tank. Tak zkusme se podívat i tedy na replay, kde se mi zrovna jednou náhodou povedlo i něco ve full desítkové bitvě, ještě k tomu na mapě, která je úplně na hovno. Je to teda, jak sami vidíte, Leopard na Erlenbergu, tři arty na každé straně, dva lighty, co je teda docela dobrý, co nebývá v těchto vašich kingách, tak jenom jedno TDčko, většinou těch TDček je víc. Co tady s Leopardem? No, velmi dobrá otázka, která má málo odpovědí, opravdu hodně málo odpovědí. Já jsem se rozhodl, že pojedu na ten hrad, no a samozřejmě jak to bývá, tak i v tomhle matchmakingu mě něco šlo naproti. A to, co mi šlo naproti, bylo to, co udělala četa číslo jedna z jejich týmu. Kdyby se to nestalo, hráli to jinak, tak pravděpodobně tady tu hru vůbec uvidí, protože jinak Leopard je tady úplně k ničemu na té mapě. Tady prostě jako není moc co vymýšlet, nemáte žádnou dobrou pozici, kam byste chtěli jet. No a každopádně já jsem se rozhodl, je tady semka k tomu hradu. A zkusit, pokud oni pojedou krosovat někam na to H1, tak nebo k tomu hradu přímo z jejich strany, tak se tam mrknul. No ale místo toho se stalo to, že tady prostě nejenom ta četa jedna, ale v podstatě i pět hevin, takže čtyři heviny a jedno metko u 430 účko se rozhodli pušovat tady sem. No a vzhledem tomu, že jsou tři artery, tak tak to tady bude docela easy farmička. Další věc, co samozřejmě nám hrála do karet, je ta, že vůbec nechápu, co dělali jejich arty, prostě nevím, myslím, že já jsem neskydal ani ránu, nevím, co tady ty kluci, co jsou tady vyskládaný v té fireline, netuším, určitě jsem jako mohli střílet ty jeho housky. Teďka teda střílí jedna, ale tady byla asi trošku výhoda pro mě, že já jsem se držel dál od té skupinky těch tanků, takže oni radši budou samozřejmě s tou artinou střílet do těch třech, co jsou u sebe, než do toho jednoho osamoceného. No, takže tady je taková přestřelovaná Artin z obou stran, tady vidíte, že to lítá úplně jako hrozně. Mě tam skáčou ty spoty, samozřejmě ty spoty se dělí asi 4 nebo 5, takže proto samozřejmě to není tak marketní ty čísla. Ale pořád takové je to fajn, farmím tady úplně zadarmo. Víte, že teda naši kluci už dostali dost, Uděs už má 500, další rána od Artiny na tu 140, takže naši dostali, já naštěstí ne, což je fajn. Snažím se teda pořád nějak hejbat, aby to pro ty housky nebylo tak jednoduchý. Každopádně tohle, co se děje, tak není to nějaký jako magický recept na tu mapu, protože velmi málo kdy se vám stane, aby všechny ty heaviny přejeli ten most, tak jak se to dělo teďka tady. No, ještě nějaký spot, teď už to byl jenom můj do toho TPčka, tady jsem ještě zkusil nějakou ránu, ale bylo mi docela jasný, že se to asi nepovede. No, a pomalu ale jistě zjišťuju, že to nemá moc velkou budoucnost tady, protože jsem se samozřejmě bál těch housek. Já teda jako jediný z těch tanků jsem pořád tady full HP, ale už si říkám, no já nevím, jak moc tady ještě má smysl zůstávat. Oni už si zajeli mezi ty baráčky, kde já na ně nevidím. A tak pomalu přemýšlím, co dál s tou hrou. Jedna druhou stranu mapy nemá smysl, když ten Leopard na to rychle dost. Dál oni to nepušnou přes ty naše heaviny, takže brát ten, tady ještě ta run do toho TPčka, brát ten přes tady asi nemá smysl, protože oni dál nepojedou. No, takže co dál, teď tam tady umřela ta 140, tu zabila 268, tady na tom místě, to jsem si všiml. To znamená, že ta 268 velmi pravděpodobně bude někde tady v těchto místech, protože zprava by ho tam neviděl, z té káčkový linie, protože tam je ten hrad. A tím pádem, když jsem tohle viděl, no on tady umřel, ačkoliv, když tak koukám na ten úhel, on by asi mohl být i tady, mohl by být asi i někde tady na tom káčku. Ale když jsem se koukal na ten úhel, tak jsem začal už koketovat s myšlenkou toho, že bych se jel podívat na tu káčku u něj do rohu. Každopádně tady ještě jsem si našel ránu do toho TPčka, spotkl jsem prostě přes nějaký úplně náhodný okýnko tu TP7. No a víte, že pro ty naše metka tady není úplně dobrý. Dvě z nich umřeli, účko je na ránu, jen někdo zbývá jsem já. Tady jsem udělal trošku chybu a jedu tímhle tím směrem už v tu chvíli, kdy jsem spotnutý. Takže ten doby z jejich týmu se koukal jako dobře na minimapu pozorně, tak by si všiml, že Leopard se začal pohybovat tímhle směrem, teď už samozřejmě nesvítím. Ale rozhodl jsem se, že i přesto, pokud by tady ta 268 nějak byla, ačkoliv pamatuju si, že v té době jsem si říkal, že tady nebude. Takže si dobiju tady tenhle ten růžek na tom K1 a s tou růžkou budu pokračovat dál, protože prostě většina jejich tanků svítila a nemá tady moc co bejt a pokud tady něco bude, tak to uhraju, protože jsem prostě full HP, 268 bych si utrakoval. Tady se mohlo teoreticky nabít hečko, ale přišlo mi to zbytečný. Pro jistotu
pro jistotu, kdyby tady byla ta 268, jsem si zacouval takhle, aby to byl double boost na tu Artinu. Tady jsem mohl si nabít hash, je to hashko nebo hash, já ani nevím. Prostě asi hečko, který má 105 mm penetrace, ale stejně má 510 average a nechtěl jsem ztrácet úplně ten čas tím přebíjením. Takže jsem ho nenabil. No a teď se teda dostávám do situace, kdy vlastně já jsem na jejich straně mapy a čekal jsem, že to účko pojede ke mně. Proto tady teďka dál stojím, vidím, že teda jejich heaviny už mezi tím pušly ten střed mapy. A proto tady dál stojím, protože jsem čekal, že to účko pojede za mnou. Že ta Artina mu třeba pokliká mapu nebo nic, ale říkám si, pokud byl za mnou, tak už byl teď. Takže zase na druhou stranu já ho nechci, aby přijel k našim Martinám, takže si říkám, že ho budu teďka lovit, přičemž co jsem viděl, tak on měl asi, nevím, 900 HPček nebo tak nějak, možná trošku víc. Každopádně teda už tam zabil jednu Artu naši, takže musím ho co nejdřív ulovit. Je tady, má 939, takže jedna rána do něj dozad, on automaticky teda zdrhá tomu svýmu týmu, ale ten jeho tým je zavřený hodně mezi těma barákama, což je pozice, ze který se nedá na tady ten flank úplně dobře střílet ze středu z toho města. On pochopil, že mi asi nezdrne, takže ještě chce zkusit bojovat. No a je samozřejmě špatná. A tohle nebylo ani štěstí, to byla špatná střelba od něj prostě. A to byla špatná střelba od něj, kdy mě trefil na uhlovaný ten vrchní plát. Já nevím rychleji než on. A tím pádem si ho dopnu. Tak. A momentálně jsme na tom teda tak, tohle už teda trošku štěstí bylo, ale já jsem si jel zasouvat. Jsme na tom tak, že máme mě, dva lighty, kteří se krčí v růžku a jedno střevo. Já jsem teda full HP a jim zbývají ty tři heaviny, účko, ta 268, která možná se spotla tady, nejsem si jistý, a taky mají dva lighty, plus samozřejmě oba ty dvě Artiny. Střevo teda zabilo Ebra, což se hodí. No a jejich tým už to začíná kepovat. Tady z těch míst můžete na tom Erlenbergu docela dobře bránit bázi. Bohužel tady jsem nenašel úplně dobrou ránu, no a tohle je trošku smůla. Já jsem se bál, že se spotnu, což se nestalo. Ale tady těch pásů je škoda. Nakonec jsem mu dal aspoň tu jednu, takže STčko je na ránu. A samozřejmě potřeba ho dobnout. V těchto těch situacích určitě primárně jdete po killu a ne po damage. Potřebujete prostě se zbavovat těch tanků. Tady spotuju je čtyřku, on přesně neví odkud. Jakmile budu mít ráno, taky dám. Prostě tady je to důležité dávat všechno. Bohužel se mi to nepovedlo, naštěstí to nekepla Artina, ale nespotl jsem se od té je čtyřky. Ono je to totiž tak, tohle je velmi důležitý kill. Ono je to totiž tak, že to křoví, i když je jakoby průhledný, tak vám dává ještě trošku kamo ratingu, takže těch 408 metrů, který se bylo od té je čtyřky, je pořád docela v pohodě. No, tím pádem nám na kepu zbývá jenom jeden tank, což je ta IS-7. A nakonec se nám ta bitva docela pěkně přetočila, jsme v podstatě jenom 2v3, s tím, že oni mají teda dvě Artiny. To střevo z toho rohu zabilo oba dva lighty a to v těchto situacích hodně pomáhá. Navíc já po dlouhý době jsem se dostal do late gameu, tohle je pěkná rána, kterou jsem zkusila vyšla. Po dlouhý době jsem se dostal do late gameu, kde mám plný hápka. A v takovém případě se dá určitě něco vymyslet. Tady jsem se spotl až teď. Což pravděpodobně bylo od té ISM, takže si jedu tak, aby byl od té ISM co nejdál. A zároveň mezi mnou a tou ISM byl ten kopeček. Což se mi zatím daří. Takže tady podél té vody jsem se rozhodl, že zdrhnu pryč. ISM teda na ránu, což je fajn. Uvidíme, jestli dá to střevo. A tady jsem hledal ten kill. Bohužel ta rána nevyšla. Ale každopádně obě dvě ty ruské heaviny, jedna je one shot a druhá je, tady jsem ještě zkusil, jedna je one shot a druhá je na dvě, ta jistřička, což je pořád úplně v pohodě. Jistřička je tady, dokonce na jednu jsem vlastně trefil, no tak to je v pohodě úplně, nechám se trefit, neřeším, dám si ten jistý shot a teď se teda zkouším nějak hejbat, aby mě netrefili, tady ta jistřka na mě mohla dát ránu teoreticky. Ale tady teda vidím, že 268 se nám spotla tamhle u toho střeva. Já teďka jedu po té 268, protože jsem chtěl tomu střevu pomoct, já nevím, v jaký je situace, kolik má HPček. Každopádně, bohužel, pravděpodobně střílel po té 268, spotnul se a než já jsem tam stihl dojet, tak ho doplata ISM z boku. No, takže co teď? Já si říkám, oni mi budou čekat tady odsud. Teďka pauzu po první tu bitvu, abyste trošku tušili nějaký myšlenkový pochod. Oni mě budou čekat tady odsud, byl jsem na této straně, ta IS-7 to ví, naposledy jsem se tady spotnul. Ta mapa je relativně velká, každopádně pokud oni dva stihnou dojet do kepu, tak já pořád můžu přejet ten most a jet z té strany a přijet odsud.
Pokud nepojedou oba dva do kepu, tak můžu si najet panenko dál, ještě budu mít trošku času a zkusit najít nějakou artinu. Každopádně můj plán byl takovej, obě to takový mě nespotli z toho kepu a obě to sem, protože tady od této strany budou čekat. Říkal jsem si, že nebudou čekat to, že nebudou čekat to, že bych jel až úplně z druhé strany. Takže přemýšlím, kdy se stane to, že by ne, jeden zjí do kepu, to se zatím neděje. No a povedlo se mi tady spotnout artinu, takže samozřejmě to je easy. Teď je teda v kepu jeden. Takže tady na jistotu si počkám, mohlo se možná jet u té rány na tu artinu, ale to je jedno. Na jistotu jsem si počkal, takže další ráno do GVčka. No a zatím kepu jeden, ale v těchto situacích jako kdykoliv, opravdu kdykoliv, tam může přijet ten další tank. Jako tam se může přidat, může stát soudu vedle něj, nebo prostě tam dojíždět. Možná to může být ta IS-7, co teďka kipuje, za ní by dojížděla ta V68. Prostě nevíme, kdy se tam dostanou dva. To znamená, v těchto situacích, kdy jsou dva tanky blízko kepu a zatím kipuje jenom jeden, vy pořád musíte mít v hlavě to, že můžou kepovat oba. Můžou, jako vy s tím nic neuděláte, nemůžete spolíhat na to, že máte teďka minutu času. Ne, máte 30 vteřin prostě. Takže já se teda dojel jsem do té pozice, kam jsem chtěl. To znamená, že někam tady mezi tyhle ty stromy, držím se tak, aby mezi mnou a tou bází pořád byly stromy, abych se dostal co nejblíž jakoby nespotnutej. No a bohužel tady je teda ta linie z těch keřů, ale tady je ta linie z těch keřů a naštěstí jsem přes ní, byl jsem jakoby vyvýšený, takže jsem spotnutý jesemičku. Teďka si říkáte, proč ten Demand střílel rovnou. Já jsem se bál, že on mě zajede tak, že už ho nespotnu. A než já si najdu double bush, tak on bude za nějakým baráčkem nebo něco. A bylo teďka pro mě klíčový dekypnout tu bázi. Byl jsem ochotný dokonce i schytat do té 268, jenom abych tu bázi dekypnul, abych ten tank zničil. Protože jakmile tam bude kepovat jenom jeden, tak je to najednou daleko víc easy a máme víc času. Naštěstí přes nějaký ty stromy nebo něco jsem se nespotnul. A mám pořád HPčka na to se nechat jednou trefit do té 268. Takže pomalu ale jistě. Teďka můj plán byl ten, jet k němu, detreknout si ho dvakrát a pak ho prostě útočit. Každopádně, když se povede tohle, to znamená, že já ho spotu přes ty křoví a on mě ne, nevím, jestli je to rozdíl v tom dohledu, nebo jestli on má slabý dohled, netuším. Tak já můžu si dovolit tohleto úplně v pohodě se ho můžu farmit. Zase, najedu si jenom do těch křoví. Teďka jsem se chtěl jsem zajet pod ten most, tak aby on na mě neskopil. A bohužel sklopí, každopádně už je to fuk. Protože on mi dá jednu ránu, kterou jsem si mohl dovolit. Artina vystřelila. A teďka možná trošku škoda, že ta Artina mě netrefila, protože bych věděl odkud. Teďka momentálně mám teda 4 minuty na to. Mám 4 minuty na to tu Artinu najít nebo kepnout. 9 kg půlovka visí ve vzduchu. Každopádně já teďka pojedu co nejvíc směrem na kep, abych prostě měl ten čas. Mám rychlej tank. Mám momentálně 2 minuty na to, protože minuta 40 je cap, mám 2 minuty na to, aby tu Artinu najít a zabít. Loadu teda hečko, protože on má malý pancíř a já mám 50 alfu, což jsou přesně HPčka. No a teďka je to o tom, kde je. On může být reálně kdekoliv, opravdu může být kdekoliv. Já jsem se spotul, on ví, kde jsem. Ví, že jsem zabil tady tanky u báze, mohl jít na hrad, mohl jít tady do toho růžku, může být tady v tomhle růžku, může být v tomhle růžku, může být horicky ve městě. Těch pozic tam opravdu hodně, kde ta Artina může být. Takže prvně mě můj tým klikal tady tenhle ten roh. Takže já jedu, až co to jde. Tady není, velmi pravděpodobně, tam si myslím, že už by se neschoval. No, takže máme 3 minuty, to znamená minuta 20 momentálně na to, abych tu Artinu našel. Teoreticky 3 minuty, pokud já obětuju tu možnost té šance na tanke. Tady jsem udělal teďka chybu. Musím říct, že tady mě na to upozornil Twitch chat, protože tohleto křoví je dost obvious. Takže já jsem tady chvíli stát tomu křoví, tohle nedělejte, tohle je určitě blbost. Stůjte v nějakém úplně náhodném místě, když jste v této situaci. Nestůjte přímo v tom křoví, ale stůjte někde prostě jinde. Každopádně, mě by nevadilo se od něj nechat trefit, nebudu vám lhát, tu půlovku jsem chtěl. Nevadilo by mě se od něj nechat trefit na blind, protože velmi, velmi, velmi nepravděpodobně by mě trefil přímo. Já už mi to řekl. Tady už mi to řekl Twitch chat, že tady ta pozice bude ono. No a teďka samozřejmě tady máme zatím nějaký čas na to o tom filozofovat a tohle je na každém z vás. Myslím si, že by mě nikdo nemohl blamit, kdybych prostě se rozjela tu Artinu hledat a pro tu půlovku si chtěl dojet.
Já jsem to teda dával, to byla session, kde jsem to dával na 100%, potom na výsledném screenu bude, kolik jsem měl, když ta hra skončila. Jasně, šlo mi i o damage, neříkám, že ne. Ale prostě jednoduše, když dáte takovýhle comeback do té hry a povede se vám to takhle potahat, tak pro mě to riziko toho, že tu hru prodám a prohraju ji, třeba tím, že on mě zapálí nebo někde outspotne, tam je jako, on by mě neměl dát za 626. On by mě neměl dát za 626, ale já jsem to prostě nechtěl prodat tu hru. A to riziko toho, že ho třeba nenajdu, nejenom, že mě mohl třeba zapálit, ale to riziko toho, že ho nenajdu a bude to remíza, tak pro mě ta remíza, i přesto, že výsledek by byl super, věděl bych, že bych tu hru mohl vyhrát úplně do duše, ale byl jsem greedy fucking cunt a chtěl jsem si prostě jenom pro svůj prospěch najít půlovku a těm 14 dalším lidem bych to zahodil. A vzhledem k tomu, jaký čas zbýval, tak ta pravděpodobnost toho, že se to může stát, nebyla úplně malá. Jasně, máme rychlý tank, máme Leoparda, který dokáže to pak obkrutit, ale on se může schovat někam do toho města. Mohl mezi tím mě objíždět někam, kudy já jsem byl tudy, tak on mohl jít zpátky na to místo, kam bych se nepodíval. Mohl se stát cokoliv. A nemyslím si, že ta jedna moje medaile, která prostě už tam mám dvě, na tom účtu, no byla by to třetí, dobře, jako OK. Ale nemyslím si, nebo v tu chvíli jsem si rozhodně nemyslel, že by ta medaile stála za to, abych tu hru zahodil. Takže proto to skončil tímhle tím, takže jsem nakepoval, je to určitě můj první útočník tady na tom účtu. Proto jsem taky nakepoval celou bázi. Kdyby on mě trefil blindem v té bázi a já bych věděl, z jakého směru to šlo, tak bych pro něj asi jel, uznávám. Kdybych věděl aspoň směr, ten směr by mě naznačil, na který straně té řeky on bude, a pak bych pravděpodobně pro něj zkusil dojet a chtěl by ho dopnout. To určitě jo, to by stálo za to, ale v tomto případě, kde já jsem neměl absolutně žádnou informaci o tom, kde ten tank je, nebo ta artilerie, tak mě to přišlo jako zbytečný risk a tím pádem teda ta hra skončí takhle. Takže 9 kilů, byly tam dva blindy, jeden asi za stovku na tu artinu. A jeden tuším na tu ES7 nebo na něco, nevím, nepamatuji, který to byl přesně. Každopádně teda první screen, takže Redly, paskundič, útočník, válečník, velká raža, obránce, takže útočník a obránce v jedné hře. 8100 damage a 2500 spot, to bylo všechno do těch heaven, díky těm našim artenám. Myslím si, že hodně pěkná hra s Lošem, opravdu skvělý tank, vidíte nahoře, že jsem měl po té hře 99,78, takže by mě to pomohlo třeba na 99,85, ten kill tý artiny, to už jakoby je prašťak uhoď. Prostě jich 500 damage a jenom půlovka za to podle mě nestála. Ale je to zase na každém z vás, určitě hodně z vás, jakože lidi v Twitche tu byli prostě, ty pro něj nejedeš, prostě ty nejseš půlovku, jsi debil nebo co. Nevím, já to jsem to vnímal takhle tu hru a vím, že kdyby ho nenašel, tak akorát budu nasraný. Takže tady ještě druhý screen, 1675 base expu, to si myslím, že je dost pěkný výsledek na desítkovou hru. Dva tanky chudák, ten úděs měl nulu, tak to je mi trošku líto, protože ten tam dostal hrozně moc těch artin. Já jsem mu potom psal tomu artinářovi, kde byl, a on mi napsal, že to je secret, takže to už nikdy nezjistíme, kde s tou artinou stál. Takže bitva s Leopardem, doufám, že se vám líbila i v takhle v horším matchmakingu. Tak třeba pokud se zase náhodou někdy něco zadaří, tak zkusím i v stejně těch her dávat nějaký videjka. Dobrý, za mě asi všechno. Já vám děkuju za sledování a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videjka. Mějte se a čus.